Zákon o významné tržní síle a jejím zneužitím, to byl důvod k velké názorové přestřelce mezi jednotlivými poslanci. Asi největší se strhla mezi poslancem ODS Jaroslavem Plachým a předsedou poslaneckého klubu KSČM Pavlem Kováčikem. Pane poslanče, zákon tedy byl přijat a vy byste teď měl vysvětlit podstatu těch vašich protestů a kritiky tohoto zákona. V čem tedy tkví ten hlavní problém? Hlavní problém toho zákona tkví v tom, že činí z českých dodavatelů problémové dodavatele, potížisty, se kterými nadnárodní obchodní řetězce nebudou chtít uzavřít smlouvy. Pravděpodobně budou mít strach z vleklých soudních sporů a klesne tedy časem procento českých dodavatelů. Jestliže ovšem klesne procento českých dodavatelů, tím klesne nejenom zpracovatelský průmysl, ale i zemědělci, kteří zpracovatelskému průmyslu dodávají svou produkci. Čili v době recese, v době hospodářské krize zvyšujeme nezaměstnanost. No a další velký problém je, že každá regulace snižuje soutěž a v důsledku snížení soutěže, to je zákon, rostou ceny. A my nepotřebujeme nyní zvyšovat ceny potravin v době, kdy máme hospodářskou krizi. Vašimi kolegy z řad ČSSD i předsedy poslaneckého klubu KSČM panem Kováčikem jste byl kritizován za to, že vlastně podporujete a vycházíte vstříc mezinárodním tedy těm řetězcům a že neberete právě v potaz české občany, české zemědělce. Bereme v potaz české občany, protože nechceme, aby přišli o práci a nechceme, aby platili zbytečně vysoké ceny potravin a to v době krize. Myslím si, že to je důležitější stanovisko, než hájit zájmy velkých mlékáren, velkých masokombinátů, případně velkých mlýnů, pivovarů a podobných institucí. Ty přežili a přežijí i tuto hospodářskou krizi. Horší to bude s občany. Ve svém vystoupení jste, pane poslanče, také evokoval to, jak fungoval zpracovatelský průmysl v době první republiky a vyčetl jste vládám ČSSD, že právě proto vůbec nic neudělali. Takže co by se mělo stát? Podle mého názoru se musí propojit prvovýroba, zemědělská prvovýroba se zpracovatelským průmyslem, protože jedině tak se část obchodního zisku vytvořeného ve zpracovatelském průmyslu může vrátit zpět do prvovýroby, tedy zemědělcům. Bez tohoto propojení zisk, který nový zákon chce vytvořit v tom středním článku potravinářského řetězce, zůstane v něm. Není tam žádné propojení, není tedy žádný důvod, proč by zemědělci měli profitovat z tohoto zákonu. Naopak, bude jich míň. Na závěr ještě se zeptám, protože také ta kritika padla u řečnického pultu, to se týká kvality výrobků prodávaných u nás v těch obchodních řetězcích a také se zacházením s českými občany. Já si myslím, že co se týče kvality, jsou tam různé úrovně kvality v obchodních řetězcech. Ten, který chce vyšší kvalitu, určitě ji tam najde. Ten, kdo jde po nízké ceně, tak se musí bohužel spokojit někdy i s tou kvalitou nižší. A co se týče zacházení s dodavateli, určité problémy tam bezesporu jsou. My jsme se snažili řešit prostřednictvím takzvaného etického kodexu, který svaz obchodu a cestovního ruchu České republiky se snažil prosadit ve všech obchodních řetězcích. Bohužel dříve, než byl prosazen etický kodex, došlo ke schválení tady tohoto legislativně naprosto špatného zákona. Pane předsedo, vaše reakce byla velmi silně proti panu poslanci Plachému z ODS. Co vám nejvíce vadilo právě v jeho vystoupení a co říkáte tomu, že tedy zákon byl přijat? Je dobře, že zákon byl přijat, konec konců 106 hlasů je docela dost nad ono kvórum 101 a jeho přímým důsledkem bude to, že do budoucna skutečně jsme vytvořili podmínky pro to, aby zde byl zachován český, moravský a slezský zemědělec a zpracovatel, který může dodávat do obchodní sítě, tudíž je tady nakročeno k zachování nebo znovu nastavení soběstačnosti ve výrobě potravin a pro spotřebitele tedy udržení rozumných cen. Co říkáte tomu, že právě pan poslanec kritizoval socialistické vlády, že nevytvořili podmínky pro vznik fungování zpracovatelského průmyslu? To je plakání nad rozlitým mlékem, nikoli v tím, co se rozlévalo minulý týden po polích, ale nad tím, že v podstatě od převratu zde běží určitý souboj, ne věcný o zemědělství a zpracovatelský průmysl, ale politický. Toto je dopad politikaření v zemědělství.
Můžete to politikum tedy konkretizovat? V čem vidíte ten největší problém? To politikum je, že za každou cenu mají být co nejdříve obnoveny, takzvaně obnoveny vlastnické vztahy, i kdyby to stálo třeba samou existenci toho zemědělství jako takového. Máte na mysli to, že v rámci restitucí byly vraceny tedy pole, pozemky? Mám na mysli především to, že i za cenu likvidace fungujících a velmi, řekl bych, rozvinutých podniků docházelo k tomu takzvanému znovu nastavování vlastnických vztahů. My samozřejmě nejsme proti tomu, aby si každá věc, každý hektar, každá budova našla svého vlastníka, ale ten přístup, který byl přece jasný. Za každou cenu rozdružstevnit, ať to stojí, co to stojí. Na závěr se vás zeptám jako zemědělského odborníka, který se tomu tématu věnuje léta. Co tedy se musí stát v nejbližších letech? Protože pořád slyšíme povzdechy zemědělců v rámci samozřejmě Evropské unie a podobně. Co tedy musí nastat v nejbližší době? V nejbližších ne letech, ale týdnech až měsících musí nastat zásadní obrat směrem ke posílení konkurenceschopnosti našich zemědělců a zpracovatelů, tedy k vyrovnání výše dotací, které dostává například rakouský zemědělec a český zemědělec. Pro srovnání, na jeden hektar dostává český zemědělec oproti rakouskému zemědělci jen něco málo přes 50% prostředků. V tom se velmi těžko konkuruje.